Dobrý den, milí přátelé. Vítám vás u dalších hvězdných rad. Nyní se podíváme na období, které je před námi, a to je 28. října až 10. listopadu. V pondělí hned bude silný den, 28.10., jednak máme ten svátek a jednak je novoluní ve znamení štíra, které se odehraje ráno ve 4 hodiny 39 minut. Je taková složitější astrologická aspektace, kdy slunce je v opozici na Urana. Uran je dlouhodobě, to víme, ve znamení býka, takže pracuje právě s býky. Když je novoluní, tak je vždycky, jsou silné energie, tak bychom měli vlastně být pozorní na určitý, na naše emoce, na napětí, který třeba je kolem nás, takže se snažíme být v klidu, snažíme se být i sami, čistit si hlavu, udělat si třeba nějaký rituál, to znamená vyčistit svůj osobní prostor, třeba kadidlem, zapálit svíčku modrou, prostě to je to, ta voda, to vodní znamení a užívat si klidu, samoty, soustředění na věci, které chceme do, pro budoucnost, protože novoluní je vždycky nový začátek. V pondělí jsou vlastně dva symboly magické, lunární a to je lucerna, to je právě ten nový začátek, světlo, nová cesta. A pak je to taky rok hojnosti, což je nějaká pozitivní změna v našem životě. Když něco od nás odejde, tak zase k nám něco přichází. A štír je právě vlastně vždycky období štíra. Je to, že se musíme s něčím rozloučit a jít dál, hledat nové cesty, změny a prostě měnit svůj život. V úterý 29.10. je Luna stále ve znamení štíra, ale už je ve své přibývající fázi. Měli bychom dávat zase pozor na své emoce a v té tělesné fyzické oblasti na vlastně urogenitální systém, močovody, močový měchýř a tak dále, takže bychom se měli opatrovat, měli bychom být v teple, měli bychom hodně pít, pokud možno nějaké čaje, močopudné a tak dále. A takovým symbolem tohoto dne je leopard, což je vlastně takový náročný den, je to taková celková očista člověka. Měli bychom čistit svoje negativní vzorce, věci z minulosti, propouštět lidi, kterým jsme třeba, kteří nám ublížili nebo s kterými máme různá negativní spojení, minulost a tak dále, tak čistit to. Výbornou metodou je třeba Ho'oponopono. Z barev bych doporučila modrou, stříbrnou, hematit, apatit a z těch vůní právě kadidlo a nebo geránium. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. Jsou před námi 3 dny, středa 30. října, čtvrtek 31. října a 1. listopadu, kdy Luna, její cyklus bude v ohnivém znamení Střelce ve své přibývající fázi. Ve středu je velmi krásná astrologická konstelace Merkur konjunkce Venuše, která přeje dobré partnerské komunikaci. Mnoho věcí můžeme vyřešit, vypovídat, jsme sdílní, dokážeme vlastně sdílet teda svoje emoce, vysvětlit, co chceme, vyčistit věci právě slovy. No, vlastně jsme takový akční, protože ta ohnivá energie toho Střelce nám dodává tu energii, nutí nás k těm změnám, nutí nám nás taky, aby jsme byli v pohybu, jsme takový radostní, chceme si užívat života, zažít nějaké dobrodružství, bavit se a tak dále. Měli bychom zajít někam za dobrou kulturou, navštívit nějaký koncert, divadlo, hudba nebo zajít do přírody podzimní, překrásné, že jo, zbarvené překrásně a užít si nějakou procházku. Ve středu je takovým krásným symbolem strom a to je vždycky duchovní rozvoj, takové to opravdu jak nahoře, tak dole. Ty kořeny, které potřebujeme k životu, aby ten strom zdravě rostl, i tu korunu,
která vlastně roste z těch zdravých kořenů, z těch předků. Ve všech kulturách je strom života takovým pozitivním, krásným symbolem. Teda ve čtvrtek toho 31. října je symbolem jednorožec, to bájné zvíře, vlastně ten kůň s tím jedním rohem. Takže ten nám přináší taky chuť ke změnám, k tomu, abychom se posunuli v tom čase, abychom se posunuli v práci i v osobních stazích, aby jsme dělali změny, aby jsme se nebáli. V pátek 1. listopadu je takovým symbolem jeřáb nebo také ibis. V egyptské mytologii posvátný pták ibis. Takže to je skvělý den pro harmonizaci, léčení. Všechny léčebné praktiky a léky působí na naše tělo silněji. Také můžeme získávat takové čisté, dobré informace, takže se doporučuje i zajít někam k nějakému věžci, astrologovi, léčiteli a tak dále. Tak a takovým barvy, které bych doporučila, tak to je zelená, fialová, z kamenů krásný, ametrín nebo florid, zvůní santal nebo vanilku. A živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. Takže sobota 2.11. a neděle 3.11. luna je ve své přibývající fázi a je ve znamení kozoroha, což je takové opatrné zemní znamení, které má za úkol vlastně dotahovat věci. Je to znamení takové asketické, které ovládá právě pohybový aparát, naše kosti, klouby a tak dále. A právě na ty oblasti bychom měli být o víkendu pozorní, věnovat jim vlastně péči, čili různé koupele, sprchování, ale taky aplikace různých krémů, buď pěstících nebo léčebných, třeba skvělý je kostival. V sobotu Venuše vstupuje do znamení Střelce a tam přináší Střelec tu ohnivou energii do těch vztahů, kdy chceme vlastně být upřímní, opravdoví, dokážeme se vyjádřit, co chceme, co nám vadí. Takže vlastně ve vztazích se můžou rozpoutat takové nějaké věci, co dají vlastně ty naše partnerské vazby do pohybu. Takovým symbolem to soboty je žezlo. Tak to je spojení s univerzem. Vlastně je to síla, energie. Je to vlastně symbol, který přináší i setkání s nějakou autoritou. A v neděli je symbolem neděle Fénix. A Fénix je symbol proměny, zbavování se omezení, jak v oblasti fyzické, čili tedy nějaké léčení, tak duchovní, čili si uvědomíme nějaké problémy, je nám ukázáno, kde máme ty omezení. Z těch barev, které jsou vhodné pro tyto dny, bych vybrala indigo nebo bílou, z kamenů třeba celestín, to je kámen nové doby, anebo tyrkys, ten je dobrý právě na komunikaci, a zvůní třeba borovici a jasmín. Živnou kvalitou těchto dnů je sůl. Je před námi začátek nového týdne a to je pondělí 4. listopadu. Slunce bude v kvadratuře na Lunu, takže pozor na nějaké výměny názorů, hádky. V úterý 5.11. je zase Mars v kvadratuře na Pluta, takže tady můžou taky nastat různé střety v práci s nadřízenými, ale i doma. Luna je po oba dny ve znamení vzdušného vodnáře ve své přibývající fázi. Takže vodnář nám dává zase takový nadhled, svobodu. Měli bychom vlastně být taky v pohybu, do práce, třeba saunu, někam zajít do přírody, udělat si procházku. A v těchto dnech je pro naše tělo, pro naše vlasy vhodné barvení anebo tónování. Vlastně ty barvy drží dlouho lépe. V pondělí je negativní symbol netopír.
netopír, měli bychom být opatrní, neměli bychom nic podepisovat. Je to den plný iluzí a klamu, takže pozor na všechny podvodníky, na nějaké podvodné smlouvy. Raději zkusme posunout takové ty důležité věci na jiný den. V úterý je krásným symbolem fontána, takže to je vlastně to je nová energie, prout energie. Měli bychom vlastně se setkávat s rodinou, s přáteli a čistit třeba to, co je mezi námi, odpouštět si, vyjadřovat to, jak se máme rádi, i třeba i to, co nám vadí. Takovou barvou vhodnou pro tyto oba dny je zelená, stříbrná, z kamenů nefrit nebo měsíční kámen. Z vůní bych doporučila lekní nebo omán a živnou kvalitou těchto dnů je tuk. A je před námi středa, čtvrtek a pátek 6., 7. a 8. listopadu, kdy Luna bude v citlivém vodním znamení ryb ve své přibývající fázi. Co to pro nás znamená? Většinou pro zrozence ryb to je příval, ještě větší příval emocí, také chuť druhým pomáhat, taková empatie zvýšená, čili právě ryby. A lidi, kteří mají třeba ascendent v rybách, by měli být pozorní, aby se úplně nerozdali všem, aby svoji přízeň, svůj čas a tak dále věnovali také sobě. Důležité jsou koupele, masáže, reflexní chodidel. Měli bychom, protože Luna je ve své přibývající fázi, tak bychom měli být opatrní vlastně při výběru naší stravy. Měli bychom volit spíš nějakou lehčí zeleninovou stravu, různé rýžové pokrmy, vyvarovat se masa. Ve čtvrtek 7. 11. jsou krásné astrologické aspekty, takže bychom tento den měli vlastně využít pro věci, které třeba jsme odkládali, budeme mít dostatek energie, nálady, věci dávat do pohybu a měnit. A ve středu je takovým krásným symbolem koruna. A to je vlastně takový vzestup energie kundalíny, kdy můžeme čistit naše čakry. Ve čtvrtek k těm krásným aspektům se přidává ještě pěkný symbol srdce a to je vždycky všechno okolem lásky, partnerství, ale je to i láska nepodmínečná, láska ke světu, k druhým lidem. Takže tu bychom měli právě v této době, milí diváci, rozhojňovat. V pátek 8.11. je krásný aspekt taky slunce v sextilu na Saturna a v trigonu na Neptuna. Takže to budeme mít vlastně takovou opravdu náladu v tom, jak je ještě Luna v rybách, takovou náladu snést to nebe na zemi, dělat nějaké dobré věci, vlastně pomáhat druhým, i svoji duši naplňovat krásnými věci, které ji povznáší. V pátek je symbolem kolo a to je den změn. Jsme otevření studiu, novým informacím, ale také léčení a prostě pozitivním změnám. Takže pátek je velmi krásný den. A z těch barev, které bych doporučila, tak je to určitě světle modrá, růžová, z kamenů opál, růženín a z těch vůní třeba damašská růže nebo bergamot. Živnou kvalitou těchto dnů jsou sacharidy. A je před námi závěr tohoto týdne a to je sobota 9. listopadu a neděle 10. listopadu, kdy Luna vstoupí do ohnivého znamení Berana. Je ve své přibývající fázi. Takže v sobotu je zajímavý aspekt astrologický a to je Saturn v sextilu na Neptuna. A to je takové ta Saturn, to je země, jistota, Neptun, to jsou ty věci ducha, takže bychom opravdu měli být se snažit v té rovnováze. Ty věci vlastně bychom měli, ty věci duchovního charakteru bychom měli uvádět do reality.
A vždycky, když je Luna v Beranu, tak jsme takový aktivnější, vitálnější. A chceme, měli bychom se naopak teda bránit nějakému chaosu, přílišné aktivitě, aby jsme něco i nepokazili třeba. Pozornost musíme věnovat svým smyslovým orgánům, takže nenamáhat moc oči, nebýt v hlučném nebo zakouřeném prostředí a dávat si pozor na vyhnout se pokud možno operacím a zásahům právě v oblasti hlavy. V sobotu je pěkným symbolem trubka. A ta tak jakoby patří k tomu Beranu, jo. To je taková aktivní symbol, děláme plány do budoucna, vytrubujeme do světa kolem, co všechno bychom chtěli zvládnout, udělat, plánujeme. V neděli máme symbol hada. Musíme být opatrní, protože je to náročný den, kdy můžou přijít různé svody z oblasti hmotné, tělesné, tíží nás to, co jsme nevyřešili, různé vleklé problémy. Takže tu neděli, to bychom měli být opatrní a opravdu ty věci si zpracovat, než začneme řešit s ostatními, tak si vnitřně zpracovat. Barvami tohoto dne je oranžová, červená, z kamenů to může být rubín nebo granát a z těch takových vůní bych doporučila šafrán, a nebo citronelu. Živnou kvalitou těchto dnů je bílkovině ovocná kvalita. Milí přátelé, já vám přeji, ať ty dva týdny, které jsou před vámi, ať jsou pro vás skvělé, ať projdete tímto pochmurným obdobím znamení štíra, tím podzimem, který vstupuje do té zimy, tak ať projdete v klidu, takovém vnitřním usebrání a přijetí toho, co ve vašem životě přichází. Já se budu těšit příště, naschledanou a do té doby se mějte krásně. Naschledanou.